Sašo, jak se zrodilo tvoje angažmá tady u nás v Chomutově? Tak vlastně já jsem byl v kontaktu s panem trenérem Pešoutem a hráli jsme tady nějaký zápasy a vyskytla se nabídka, aby jsem sem šel a přišlo mi to jako dobrá volba. To znamená, měl jsi jasno hned, nebo jsi chvilku přemýšlel a čekal třeba na jiné nabídky? Samozřejmě, měl jsem jiné nabídky, ale měl jsem skoro jasno, že by jsem sem chtěl jít. Mám to vlastně kousek od domova, je bydlím v Karlových Varech, takže je to ideální. Byla ta vzdálenost hlavní důvod, nebo bys si našel ještě něco jiného, proč jsi se v podstatě hned rozhodl pro Piráty? Vlastně hlavní důvod to nebyl, ale jsou to spíš takový ty menší plus. Výborný stadion, líbí se mi tady, jak se pracuje s mládeží a vidím to jako dobrou volbu a další krok pro moji kariéru. Když jsi přijížděl poprvé sem zpátky do Chomutova, naskočily vzpomínky na semifinále Ligy juniorů? Samozřejmě, že naskočily vzpomínky na semifinále. Bylo to ostrý, ale to hokej patří. Teď jde všechno mimo, co se stane na ledě, tak to je na ledě, ale takhle naskytly se vzpomínky, ale jen dobrým. Jsi rád, že tu budeš mít někoho, koho dobře znáš, protože David Puc s tebou strávil celou sezonu vlastně v juniorce, tak je to výhoda pro tebe? Určitě to je výhoda pro mě, tak vlastně já hrál ten půl rok v té Plzni, pak jsem se vrátil a už celou dobu jsem byl s Davidem Pucem, kde jsme si to dávali a šlo nám to, takže beru to jako výhodu. Takže ideální scénář hrát zase spolu v jedné formaci? To uvidíme, jak se přeskakovat. Jak ty osobně se těšíš, protože pro tebe to budou vůbec první seniorské zápasy, ať už v přípravě nebo potom ve druhé lize? Tak jsem natěšený, jsem zdravý, jak se to bude všechno vyvíjet a uvidíme, jak to půjde. Tušíš, co tě ve druhé lize čeká? David Puc už ji zná, tak zjišťoval jsi třeba u něj, jak to bude vypadat? Jo, tak bavili jsme se spolu a myslím si, že jsem na to připravený a odvedu co nejlepší výkony, budu moc. Co můžou fanoušci od tebe čekat? Jak bys si se popsal jako hokejistu? Jako hokejistu jsem spíš útočný typ, mám trošku, ztrácím trošku bránění, ale do útoku si myslím, že se ode mě může očekávat dost gólů, asistencí a výborný výkon týmový. Máte za sebou první trénink, možná na to je brzy, možná ne, už jste se nějakým způsobem stihli trošku pohecovat s Frantou Málou, protože předpokládám, že budete trošku soupeřit na TikToku. Ne, vůbec, ani jsme se o tom ještě nebavili, ale to je spíš mimo hokej tady to, taková srandovní stránka.